Tak my jsme se připravili na to, že Kladno na nás vletí od začátku, trochu jsme s tím počítali. Bohužel nám to nevyšlo ten začátek, byly tam nějaké, bylo tam celkem hodně chyb. Od druhé třetiny jsme to trošku změnili, ale celý průběh toho utkání jsme měli problém se udržet se na puku útočné třetině soupeře, něco vymyslet. To bylo asi takové hlavní, co nás dneska zradilo. No, pro nás to bylo velice těžké utkání, soupeř nás velice dobře organizoval v obraně. Těch pár chyb, který nám dal šance, tak jsme bohužel nevyužili. Naštěstí se nám potom dařilo, pak jsme změnili nějaké věci, chtěli jsme jít do brány, podařilo se nedát jeden gól a pak už jsme akorát drželi soupeře od naší brány a ty poslední dvě minuty se nám podařilo ubojovat. Velice bojovné utkání, soupeř hrál velice dobře v obraně. Jak říkám, tady nám jenom pár šancí, které jsme bohužel nevyužili.